jsme. Víme, kde jsme. Může být aj maják vidno. On to natáčá. Kludně se tam posvědčí. Někde tam je maják. Toto je tvár mojho brata a teraz približujeme. Hej, vidíte teda nedelo mi bukoro. Áno, je tam maják. Matúš, poď sa odfotiť. Sári, poď sem tuto. Jarinka. Všetci dohromady. Ale ja ho tu. Sme v Potensdorfe v Rakúsku. Ideme, kam ideme? Breitenbrunn a možno aj do Rusku. Tak, zvládneme. Lebo nám pred 7 minutami odišiel trajekt, ale to nevadí, pretože máme strašne výkonné nohy a budeme šlapať a sme tu celá grupa a chýba nám akorát Laurinka, ktorá išla na tábor s babičkou. A Maťo je schovatý. A Maťo je schovatý. A Sašku nevidí. Tam niekde. A tam je niekde moja milá pani a najmenší účastník zájazdu. Kiarinka. Tak ideme šlapať. Tak, dorazili jsme do vesničky. Joyce. A máme to nějaké přesvícené. Dorazili jsme do vesničky Joyce. Jdeme se naobědvat a pak budeme šlapat dál. A všem se to strašně líbí, je to legrace. Guláš se píše guláš. Napojit mě, či já jdem do strany. Vase. Já jsem ho chcel dát, protože mám interní schéma. Tak 27 km do nejbližší vesnice, celkem fouká a jinak je to hezký trip a za mnou se veze Jarča. Tak tady tam bylo vidět, Kerinku. Teď no dáme si nějaké špurty. 13 km, 14 km. 48 minut. No. Slovenský rýchlik sa prevalil okolo nás. Po dobrém obědě a dobrém rakouském vínečku jede zase celá grupa směrem na trajekt. Máme defekt. Ivo urobil. Defekt je opravený, předné kolo vyměněné, může se šlapat dále. Haló! Tickets, haló! Kolika ještě? Co? Odhad kilometrů. Odhad, nevím, jak se podal.
No tam, tam som bola jedna križovatka kusovka, tam bol že 16, tak teraz nejakých 12, tak som kupoval. Dobrý deň. Dobrý deň. Trošku nám začalo pršet, takže dáme pláštenky a vypadá to nadejne, ale... A už je po dešti. Jak slunce se na pár facek toto. Nacházíme se v oblasti Burgenland. Burgenland? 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 A tohle všechno tady jsou krásné vinice, z kterých bude nádherné a chutné víno. Už se těším, až bude vyzráté a zpracované, ale tohle je prostě jedna obrovská část země, kde se pěstuje jenom víno. A ještě se chytá vítr, teda ekologické elektrárny Rakušáci. Super. Ivo, musíš... No vidíš, tento píše iba 49-38. No. Vyrám to. Pití přišlo. Getränke. Pitičko. Espresso, tady dáme. Und eine für mich, bitte. Danke sehr. Zwei Kugel Eis, Schokolade von mir. Danke. Kiki, pozdrav. Slonča. Co je slonča? Slonča je na zdravě, Jirsky. Aha, slonča. Slonča. Jako malý slon, víš, slonča. Budeš na videu. Aha, už sa usmievam. Dobre. Tak už som sa bál, že to budem musieť vystrihnúť. Nebudem. Necháme to tam celé. To je naše loď a to už sa musíme dostať na druhou stranu jezera, abychom sa pak mohli dostať do Bratislavy. We'll be right back.
Přistáli jsme, všichni živí a zdraví, kola taky máme, kiky máme, i malého plyšáka máme, tak jdeme na zmrzku a pak pomalu domů.